Dobré ráno. My jsme vjeli do speciálního místa, do parku Ruby Gap, kde ale neplánujeme jen se tak podívat a pak se vrátit, ale plánujeme tam tuto noc přespat, takže to bude jistě velice zajímavé. Je to takový velmi odlehlý park, vzdálený asi 150 km od Alice Springs. A nyní už tady jedeme po nějaké písečné cestě a posledních 38 km do tohoto parku jsou už opravdu pouze 4x4 a speciálně to všude zmiňují, takže to asi nebude moc jednoduché, budeme muset projíždět přes nějaký hluboký písek, možná i přes nějakou řeku a tak dále. No takže my tam teda míříme a uvidíme, kdy tam dorazíme. Takže my pokračujeme v naší cestě a uvidíme se za chvíli. Už jsme po velice náročné cestě dorazili do parku Ruby Gap. Na takovéto cestě jsme ještě nejeli, protože tam je několik úplně rozdílných pasáží, například cesta korytem řeky, kde se tak pořád houpe, no, po nějakých extrémních kamenech a tak dále. No a my už jsme tady úplně na konci cesty, dál už žádná cesta nevede. A teď se jdeme podívat kousek dál už pěšky a uvidíme, co vše tady najdeme. Měl by tady být dokonce nějaký průsmyk nebo tak něco. Takže my se vydáváme na malou cestu a uvidíme, kam dojdeme. Takže teď jsme museli vyjet z tohoto parku, aby jsme si mohli nazbírat nějaké dřevo na večerní oheň. Takže tady máme nějaké suché spadlé stromy, takže jdeme toto dřevo nařezat, zabalit do nějakých pytlů, přivázat na střechu a jedeme zase zpátky do parku. Jsme se konečně utábořili a nyní jsme tak 250 km od nejbližší civilizace, ale tento proces tady najít nějaké
místo, kde se dá spát, nebyl vůbec jednoduchý. Nejdříve jsme si vyhlédli nějaké místo, kde jsme později odpoledne teda dorazili, jsme si tam už vybalili naše věci, stan a tak dále. U stanu jsme později zjistili, že se vůbec nedá složit, takže tady budeme muset spát v úplné poušti mezi hadama a škorpionama pod čirákem. No a když už jsme se tam teda nějak tak rozložili, tak jsme si všimli, že nedaleko nás tam chodí nějaký takový nebezpečně vyhlížející bík, který tam tak funěl, promenádoval se a tak, takže po nějaké době rozmýšlení jsme uvážili, že by nebylo moudré tak se probudit uprostřed noci, kdyby nás ten bík chtěl třeba rozšlapat nebo tak. No, takže jsme se přesunuli kousek dál a tady už jsme se utábořili finálně. Už tady máme připravené naše židličky a stoleček. Jsme si připravili ohniště, kde si uděláme nějaký oheň. No a my si teda tady jdeme užívat teď tohoto neuvěřitelného ticha. Tady úplně opuštění v parku Ruby Gap. A snad se uvidíme zítra. Dobrou noc. Právě jsme vyjeli z našeho místa, kde jsme tuto noc spali. Noc to byla vcelku zajímavá, neboť jsme mohli přímo nad náma pozorovat celou dobu neuvěřitelné hvězdy, měsíc a tak dále, neboť tady je skoro nulové světelné znečištění, takže to je vidět opravdu dobře. Jen ten měsíc, jelikož je skoro v úplňku, tak trošku osilňuje všechno okolo, takže nejsou hvězdy vidět až tak, jak by mohly být. Ale jinak to byla noc velice zajímavá. V dálce jsme slyšeli nějak takového býka, který tam celou noc dělal takové zvláštní zvuky. Byla trochu zima, ale jelikož jsme si ukradli tajně nějaké deky z hotelu, tak jsme to přežili. No a nyní už jedeme zpět do Alice Springs, tady po takové velice terénní a písčité cestě. No a za nějakých 160 kilometrů tam budeme. Takže po krátkém dobrém ránu se na chvíli stalo špatné ráno, neboť jsme tady tak trochu blbě zapadli a nemůžeme se nějak dostat ven. Zkoušíme tady vyhrabávat kola, ale nějak to nefunguje, tak uvidíme, jestli tady nebudeme muset nedobrovolně přespávat i druhou noc. Tady se to pokusíme nějak vyhrabat a uvidíme, jak to dopadne.
Tak, měli jsme opravdu velké štěstí. Jsme vysvobozeni po více jak 3 hodinách z písečné pasti, ale nebylo to vůbec jednoduché. Nejdříve jsme se nějak snažili vyhrabat s pomocí kuchyňského náčiní, které tady máme součástí auta, nějaký písek z těch kol, ale pak, když jsme zkoušeli vyjet, tak jsme se zahrabali ještě víc. Ale potom jsme si vzpomněli, že jsme včera viděli jen nějaké auto kousek dál, ještě tady taky jelo do této zapadlé oblasti, takže jsme 7 kilometrů museli jít pěšky, až jsme teda naštěstí někoho našli. A tito hodní lidé nás poté odvedli se zpět a pomohli nám vysvobodit auto z tohoto písku. Ale ani to nebyl vůbec jednoduchý proces. Nejdřív nám to pomohli trošku více vyhrabat, pak jsme museli vyfouknout pneumatiky až na polovinu normálního tlaku a poté jsme ještě pod kola museli dát speciální takové oranžové desky, aby se ty kola nepropadaly ještě více do písku. A nakonec teda po 3 hodinách jsme vyjeli z této pasti. Tak jsme těmto velmi hodným lidem poděkovali a ti nám vlastně řekli, že včera, když tam jeli, tak tam zapadli také, takže to opravdu není lehká pasáž. No a teď už si musíme dávat pozor, aby jsme nikde dále nezapadli. A my už opravdu doufám, bez dalších problémů míříme zpátky do Alice Springs a zítra plánujeme vyrazit do Simpsonovy pouště. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se zítra na cestě.